Nedávno nám jeden fanoušek napsal na facebookové stránce vtip a ten vtip je skvělej, tak já ho řeknu. Jak takhle chlapík kupuje prádelní šňůru a prodavačka se ho ptá, a chcete to zabalit? On říká, jo, zabalit. Tak aby takovýchhle případů bylo míň, abyste to nechtěli tak často zabalit, aby vlastně vaše vztahy zkvétaly a život byl procházka růžovou zahradou. Sakra, to zní trošku jako jeden seriál, ale to nechceme. No prostě, aby vás to bavilo, tak právě proto jsme vytvořili tento projekt, tento podcast Opravdový vztah, u kterého prvního dílu vás tímto vítám. No jasně, vítáme vás všichni. Ano, Víťa, Renča, Terka, Honza, Opravdový vztah. Ahoj. A ono to ta zahrada mě trošku vyděsila, ale... Já jsem na to chtěla navázat, Reni, že ono to nemusí být v životě jenom růžový. Ono je to hodně o rovnováze, který často jako mluvíme a píšeme. No tak se těšíme společně s vámi tady na náš první díl podcastu. Jo. A možná jste pochopili, že to není první díl, že bychom se včera takhle probudili a řekli si, natočíme podcast, ale my už ho rok a půl natáčíme a řekli jsme si jenom, že ten první díl zaslouží nějaký refresh, takže stále fanoušky zdravíme a ty nové vlastně taky. No a o čem vlastně je opravdový vztah, protože ten díl nese název Na čem stojí a padá opravdový vztah. A my bychom rádi vytáhli takovou podstatu, ke které se vlastně v rámci naší koučovací a terapeutické praxe, kdy máme za sebou, 14-15 tisíc hodin s klienty, vracíme pořád. A to je právě ta linka, že jak si to uděláš, takový to máš. A to je velmi zjednodušený řečení. A velmi zjednodušeně řečeno, já jsem dneska výborný češtin, jo. A nicméně, co to znamená v praxi a jak to teda skutečně může vypadat, že si za to vlastně můžeme sami, jak to máme. Takovýhle mouder, který si přečtete v knížce, jako chceš být šťastný, no tak buď. A to si jich přečtete jako jeden na další milion. Jenomže ono to teoreticky zní skvěle, až možná jednoduše, ale jako dojít po téhle cestě k tomu, že jsem ve svém životě spokojená, vím, co pro mě znamená štěstí, vím, co mě naplňuje, že to nejen vím, ale i cítím, že si vlastně jako tvořím dobrý svůj život a zároveň tam umím přizvat ty správný lidi pro mě. Tak to je nějaký kýžený stav, jenomže někdy je to dlouhá cesta se k tomu prostě dostat. Takže tohle je něco, čím provázíme klienty, fakt nás to jako baví, fascinuje, moc rádi o tom nejen nahráváme podcasty, ale píšeme články, napsali jsme i knihu Opravdový život. No a jak se k tomuhle alespoň přiblížit? To je právě ta otázka. Jo. Já bych možná začal, vidím, že Vítě už se nadechuje, takže mu dám rád prostor, ale já bych možná začal tím, že bych pojmenoval, kde máme tendenci zapomínat na vlastní zodpovědnost, protože my máme takový heslo, lepší ty, lepší vztahy, lepší život. Že vlastně to všechno začíná u tebe, co by u toho jednotlivce, který do toho vztahu něco přináší, který přináší něco do svého vlastního života. Tím, že vyrosteš ty, tak se zlepší nutně vždycky, a to je prověřený, tvoje vztahy, no a tím pádem celá kvalita prožívání. A já bych možná fakt teďka pojmenoval, v jakých situacích my se potkáváme s klientama, kdy zapomínají na vlastní zodpovědnost. Kdy máme tendenci zapomínat na vlastní zodpovědnost? To je moc dobrá otázka. Já klidně, kdybych mi to měl dát do jedné věty, tak bych řekl, že zejména tehdy, když ti život dá na prdel. Jo, to znamená, když řešíš něco těžkého, když jsi v nějaké nepříjemné situaci, jo, tady úplně typicky ve vztazích, že jo, to máš vždycky rozchod nebo rozvod, máš to nějaký jako trable s dětma, máš nějaký manželské, partnerské krize, jo, máš tam nějaké finanční tlaky, ty jsou velmi časté, jo, máš tam intervence nějakých dalších lidí, jakože rodiče se nám pletou do našeho vztahu, nebo někdo další se nám tam plete a tak. Takže já bych řekl, že to, kdy na to nejvíc zapomeneš, je, když tam máš toho viníka venku, jo, kdy něco na tebe tlačí a ty si říkáš, no jasně, tak kdyby mi ta tchýně
tady nekecela do toho mýho rodinného života, do toho, co mám dělat na zahradě a tak dále, no tak je všechno růžové. No jenže většinou není. Jo. A už jsme zase u té růžové zahrady, tyjo. To je neuvěřitelný promo, který tady jedem. Řekneme si prostě o nějaký fíčko. Hele, ale ono, Vítě tady popisoval ty případy, kdy je fakt jako něco velmi špatně, typu rozvod, něco zvnějšku jako velmi extrémního, ale my se potkáváme třeba i s klienty, který jen tak jako něco cítí, že vlastně nefunguje pro ně a nedokážou si to ještě úplně jako popsat, jo. Typický příklady, chlap, který je finančně zaopatřený, má krásnou ženu, má děti, má dům, má auto, vlastně by měl být spokojený, ale přijde a řekne, hele, ale já si to jako neužívám, no, já prostě nemám radost ze života, něco mi tam chybí. Takže i tyhle ty příklady. Určitě, ono je to přesně od těchto jako průměrných příkladů. Nejsem třeba tak jako spokojený, jak bych si přál, něco mi tam chybí, ale ještě nevím, co to je. A přijdou a stojí o to objevit, až po takzvaný jako životní lekce, o kterých mluvil Vítě. Jo? Každý tu lekci potřebuje jinýho charakteru, v jiný čas, v jiný intenzitě a někomu to ani u té konkrétní lekce, když jim jde třeba o zdraví, nedojde. Že opravdu tu zodpovědnost nesou. Takže Honzí, na tvou otázku, jako kdy nám schází zodpovědnost, tak velmi často a v mnoha oblastech a někdy je pro klienty nebo vůbec naše fanoušky, čtenáře vlastně jako těžký uchopit, co to vůbec znamená, že tu životní zodpovědnost nesu. Za co všechno si tu zodpovědnost nesu? Protože když řekneme abstraktně, no přece za celý život. No jo, ale když to rozkouskuješ, tak tam občas naše posluchače jako překvapí, kde všude to je. Jo, ale to dovede člověka přetížit, když neseš zodpovědnost za celý život. Víš, že to jako už je docela hodně na jedný ramena. Nicméně, já vím, jak to myslíš. A já bych k tomu dodal ještě jedno slovo, který je vlastně velmi častý a důležitý ve vztazích, a to je rovnováha. Možná neseme všichni zodpovědnost za to, v jaké rovnováze se nacházíme a jakou rovnováhu ve vztazích vytváříme. Protože zazněly tady těžké případy typu nevěra, rozchody, rozvody. Fakt jako nepříjemný, ale samozřejmě je to součástí života, takže i tímhletím vás provázíme a konec konců sami jsme si prošli taky nějakými rozvody, rozchody a neshodami. Kromě Renči, ta se nikdy s nikým nerozešla. Dík za hezký promo. A nicméně zpátky k věci. Jo. Jde o to, že pokud ve vztahu něco nefunguje, tak my se na to můžeme podívat jako na nerovnováhu. No v podstatě to, že vám někdo začne být nevěrný třeba, jo, dejde tamhle s Marunou odvedle nebo s jinou kolegyní z práce, tak není jako většinou na lusknutí prstů, že by si řekl tak a dneska jí zahnu, protože jsem se takhle vyspal. Vůbec ne. Většinou je to něco, co se buduje v průběhu času a co je způsobovaný nerovnováhou. A vtip je v tom, a někdy je to těžké si připustit, že tu nerovnováhu vlastně vytváříme my v tom vztahu. A svým chováním, svým přístupem. A tady se to vrací právě k té zodpovědnosti a k tomu lepší vztahy, lepší život. Vlastně když se člověk naučí posouvat sebe a tím pádem třeba tu nerovnováhu zmenšovat a zvětšovat rovnováhu v tom vztahu, tak ono i ostatní lidi začnou fungovat jiným způsobem a najednou jsou dostupné možnosti, které dřív dostupné nebyly. A může to znít trošku jako pohádka, ale my to vlastně žijeme každý den. Tak a to je přesně ono, jo. Já to tady jenom doplním konkrétně a prakticky, protože ta zodpovědnost, tak tu si nesete třeba, no jako jedna další 1000 kategorií, ale třeba. Měli jste náročné dětství. Spoustu lidí mělo náročné dětství. Měli to těžký s mámou, měli to těžký s tátou nebo s oběma, ze sourozenci a tak dále. Ale na vás záleží, jak s tím budete pracovat.
Jestli to vezmete třeba s někým do spolupráce, nebo začnete číst knížky, nebo uděláte tu čáru v písku, že to budete dělat trošku jinak, než to dělala ta máma. Nesete zodpovědnost za svoje prožívání a emoce. Jestli jsou jak na houpačce, je to ve vlnách, jsou bouřlivý a neučíte se z nich. Nesete zodpovědnost za svoje jednání, na základě emocí reagujeme. Jo. A tak dále, a tak dále. A to je někdy opravdu jako obtížný připustit, protože jsme zvyklí opravdu hledat toho viníka tam venku. Ten šéf, můj partner, moje máma a tak dále. A dokud si to nechytíme jako do vlastních rukou, tak se velmi těžko ty věci i tam venku mění, když my zůstáváme na tom stejném levelu nebo stejný. Co když ale opravdu za některé věci jako může někdo jiný? Ale když jste to zrovna říkali, jo, tak já jsem si říkal, že to vidím ještě extrémnějc, jako. Protože ty říkáš, nesu zodpovědnost za vlastní život, jo. Já si myslím, že nesu zodpovědnost za celý svět. Jo, a myslím to úplně smrtelně vážně, jo, protože pojď si to představit, že všechno to, co děláš, tak má dopady na lidi kolem tebe, jo, na přírodu, na všechno kolem tebe, dokonce i to, co si myslíš, to, co cítíš, jo, tak má nějaký dopad, ti lidi to cítí, vnímají, prostě reagují na to. No a na ně zase reaguje někdo další, jo, a pojď si to představit, jako když máš nějaký obrovský jezero a tam hodíš kámen, jo, ty si tam něco myslíš nebo něco děláš, no a ty vlnky tam běží a roztahují se do nekonečna. Jenom už pak po nějaké době to prostě není vidět. Jo, že ta vlna běží dál, ona se ztrácí. Už není tak výrazná, ale je tam pořád. Jo, a tím pádem já to beru opravdu tak, že všechno to, co děláš, to, co vytváříš, to, co dáváš tady do světa, no, tak má vliv na spoustu těch propojení kolem tebe. Nejenom k lidem, ale prostě i takhle v té přírodě a v práci a tak, no. Ale tady to vlastně jako může pak vyvolávat v leckom tlak, jo, kde já jsem se setkal dost často u klientů s tím postem jako a tak to mám jako všechno mít pořád pod kontrolou. Víš, že vlastně jako si vytvoříš nějakou představu, jak ten svět nechceš teda směřovat a jak ho chceš ovlivňovat hezky a tak, jak jsi to pojmenoval teďka, tak ono na základě nějakého principu to je pravda. Jo. Ale může to vést k tomu, že fajn, tak já se teda budu kontrolovat a když mi něco ujede prostě a vyvolám třeba konflikt, tak se za to budu bičovat a 14 dnů si nedám ke svačině Nutellu, protože prostě jako si potřebuju potrestat. Jo. A já si myslím, že tomu bychom se chtěli vyhnout, jo? Protože třeba my říkáme, a to si klidně poslechněte v některým z dalších dílů posluchači, že konflikt je vlastně jednou z budujících složek vztahu. To znamená, to není o tom nespůsobit konflikt. To je jenom o tom možná si uvědomovat, jaký vliv máme na sebe, na svět okolo nás. A jestli je to v souladu vlastně s tím, jak to chceme mít. Což mě vede teda pak už k nějaké citlivosti a vnímání právě rovnováhy i rozumu, citu a vlastně toho přístupu, kdy vnímám svět celostně, nikoliv jenom třeba jako nějaký souhrn výsledků, který chci dosáhnout. Jo, skvělý, ty vlastně mluvíš o těch reakcích, že jo. Když si skutečně uvědomíš, že máš vliv nejenom na ten svůj život, ale i na spoustu věcí kolem sebe a že to je všechno provázané a že svým způsobem seš zodpovědný za to, kam ten svět se ubírá. Jo? Nejvíc ta tvoje realita kolem tebe. No tak to vede k různým reakcím. A jedna z těch reakcí, jak jsi tady popsal přesně, je to, že začneš trestat, jo? Sebe za to, že nezvládáš, že nenaplňuješ nějakou ideu. Jo? Že si vlastně řekneš, hele, tady je nějaká idea a to, co se mi děje ve skutečnosti, tak neodpovídá téhleté ideje. No a tím pádem já se budu trestat a budu se bičovat a nebudu jíst tu Nutellu, což je velká tragédie. No a uděláš ten svůj život dokud horší, že jo. No a pak se budeš muset trestat ještě víc. A roztáčíš takový ten kruh, kdy to všechno táhneš dolů, protože si uvěřil něčemu, co není reálný, že jo.
Ale Renča se tak krásně usmála, podle ní možná vytváříš lepší svět, když nejíš Nutellu. Jo, tak to je pravda svatá. Přesně, tak jako hele, existuje i velmi dobrá kvalitní Nutella a můžeš z ní mít jako dobrý pocit. Ale tohle, o čem tady mluvíme, je obrovsky komplexní téma, velmi jemná, zároveň hluboká dynamika všech možných kontextů. Jo. A když tady jako řekneme lepší vztahy, lepší život, tak v tom je velká moudrost, ale znovu říkám, taková jako až celoživotní cesta. A my často na webinářích, workshopech a besedách mluvíme o tom, jak to člověk pozná, že teda má příležitost k nějakému posunu. No a pozná to třeba tak, že se mu v životě opakují situace, které nejsou ani užitečný, ani příjemný a nějak se jako cyklicky vrací. Prostě si nacházíte velmi podobný partnery, opakovaně v zaměstnání, řešíte velmi podobné problémy a tak dále. No a když bych teď si dovolila být trochu ezo, no tak něco ve vás vibruje, nějakou energii vysíláte a to jsou ty vlnky, které přitahují velmi podobné vlnky. Jo. Takže když se v životě opakuje opravdu něco, co vám nevyhovuje, v čem se špatně žije, tak my velmi rádi právě ukazujeme tu zodpovědnost, tu příležitost k tomu tohle změnit. A že to jde a můžete začít u sebe. Jo. A to je velká věc. Jo. Já jenom k té zodpovědnosti já tady budu taky ďáblův advokát, jo, a hodím sem něco, co jsem slyšel konkrétně fakt od jedné klientky, která byla taká jako rozhořčená a vlastně to byl její způsob, jak se vyrovnávat se situacemi, jo, ale ona říká, takže jako já můžu za to, že on to do té krávy strčil, jo. To znamená, když se na to podíváš tady z toho úhlu pohledu, tak ona tam měla, no tak já jsem tam nebyla, já jsem ho nenutila, že jo, to bylo jeho rozhodnutí, že se s ní vyspal. A to je samozřejmě pravda, jo. A ono to pak může vypadat ale úplně jinak, když se tahle situace opakuje už se třetím partnerem. Jo, že na poprvé si ještě můžeš říct, tak byl to prostě parchant, záletník a tak dál. Jo, ale když už mě podvádí třetí partner, tak tam může být ta rovina, OK, co když to něčím spolu vytvářím. A to je možná jako to, jak Teres tady říkala, OK, něco vysíláte, něco vytváříte nějaký prostředí a ostatní lidi v tom prostředí reagujou. Jo? A někdy se to potká přesně takovým způsobem, že fakt jsem měl klientky, který vlastně tohle řešili opakovaně, že partneři podváděli a teprve, když u sebe dokázali posunout vlastně svoje vnitřní prožívání a najednou do těch vztahů přistupovali s jinou energií, tak se to posunulo a měli jiný typ partnera. Tak, ale už když jenom řekneš tuhle otázku nahlas, čím tuhle situaci spolu vytvářím, tak to je takový kouzelný okamžik, kdy právě začínám přijímat tu zodpovědnost. Kdy jako zůstávám u sebe a vůbec připouštím, že je nějaký jako souhrn mých emocí nebo jednání, chování, rozhodnutí, které delší dobu vlastně tenhle výsledek spolu vytvářelo. A to není o tom, že budu souhlasit a podporovat a budu, jakože partner mě třeba podvedl, nebo že mu dám obrovský pochopení, že se to jako... Já jsem myslel potlesk. Jo, nebo potlesk, nebo jako vezmu tu veškerou vinu na sebe. Ono to právě možná není o hledání viníka, ale spíš se z té celé situace jako mnohé naučit, jako o sobě, o partnerovi, o vztahu. Takže už jenom ta otázka, jak to spolu vytvářím, je krásný první krok a velmi někdy těžký. Jo, je to krásný první krok a ono někdy je takový zajímavý, jo? Taková ta představa o té vlastní zodpovědnosti. Jo? Protože pojď si představit tu klientku, jo? A já to naprosto chápu. Jo? Každý si tím někdy prošel a ta představa třeba je takový, jak můžu být zodpovědný za to, když on tam někde spí s jinou. Jo? Přece nejsem
jako s ním, nedržím ho za ruku a neříkám, Romane, podívej, ona tě chce, tak už prostě na ní skoč a rozdej si to s ní, že jo, co už tady, jako jo, ještě na chladné, že jo, se není zakrytá dekou. Takhle to určitě není, jo, takže přímá zodpovědnost tam není, jo, takže my nevedeme za ručičku ty lidi kolem nás a neříkáme jim, co mají dělat. Je to v těch vlnkách kolem, jako když hodíte ten šutr do toho jezera, no tak on způsobí ty vlnky, jo, ty vlnky kolem, pojďte si to představit, jak to říkal Honza, jo. Je to třeba výběr toho partnera, jo, já si vyberu partnera, spojím se s ním, no on v sobě něco nese, já předtím můžu zavírat oči, můžu to poznávat, můžu to objevovat, můžu spoustu věcí dovolit, aby se u toho partnera rozvíjeli, spoustu věcí můžu rozvíjet u sebe. Nějak se k němu chovám, nějak se k němu vztahuju, nějak spolu prožíváme konflikty, máme mezi sebou nevyřešené emoce a třeba se k tomu nevracíme, třeba se k tomu vracíme a pokaždý se pohádáme, jo? Třeba nacházíme nějakou cestu, jak to posunout k lepšímu a vlastně to, o čem mluvíme, ta spoluzodpovědnost, je vlastně to nacházení té naší vlastní cesty. Jo? Pořád budou věci, které uděláme tak, že přinesou nějaké blbé věci a z toho se učíme. Jo? Ale jde o to, nacházet tu svou cestu kupředu, vlastně učit se z toho, co nám ten život ukazuje a tím vlastně taky přijímáme tu zodpovědnost. Jo? Tím, že skutečně vidíme, co vytváříme. No, Terry, ty něco chceš říct? Tohle je obrovská věc. Já jsem si vybavila více klientek, které buď byly se zadaným mužem, nebo nedostupným mužem, nebo právě s mužem, který je podváděl, nebo opravdu jako pro něj nebyly dost důležitý. A tyhle holky, to není o tom, že to postavíme tak, on mě podvedl a jak já za to můžu. Ale to je o tom, že jdeme mnohem hlouběji a dál. A ty příběhy, co měly jako podobného, jaký společný jmenovatel. Ty holky se velmi často bály opuštění, samoty, dospělosti, nevěřili si. Mluvili jsme o nějaké úrovni jako sebehodnoty nebo sebelásky. Tím pádem hodně partnera kontrolovali. Projížděli mu telefon, žádlili. Jo. A tím společným výsledkem, ano, pak můžeme říct, no, tak on mě podvedl. Jo. Ale když zůstaneme u toho, jako čím to, že mám potřebu partnera kontrolovat, čím to, že zažívám fakt jako muka, když jel na víkend pryč a žárlím a nedá se to vydržet, tak to jsou ty obsahy, které je skvělý právě u sebe posouvat, zpracovávat a porozumět, aby to případně s jiným dalším partnerem nebo i s tímhle bylo jiné. Jo. Ano, abychom nezůstávali jenom na straně vlastně oběti, jo, v úvozovkách v tomhletom příkladu, tak ono to totiž někdy tak je, komentáře na Facebooku jsou občas tímhletím směrem zaměřený u našich příspěvků, že jo, takže se mi snažíte namluvit, že teda tím, že žárlím, na což mám přirozený právo, tak teda jako já za to můžu a jako ten chlap nic, jo, nebo žena, ono je jedno prostě, kde je na té druhé straně. A zároveň to pak někdy taky vypadá, že třeba ten, kdo podváděl, tak řekne, no jo, ale ty jsi mě do toho donutila, protože prostě v tom se nedalo žít, jo. A já bych se vůči tomu chtěl vymezit, že ono je to opravdu o tom nehledat viníka, jak to tady Teres říkala před chvilkou. To není o tom, jako kdo za to může, komu nasadíme teda tu psí hlavu a budeme se mu smát a budeme ho kamenovat prostě. Jo? Kdo bude hajzla, kdo bude ta chudinka, kterou teda politujeme. Vůbec ne. Co jsem se setkal a pracujeme i s párama, tak to vždycky byli vlastně dva suproví lidi, kteří se spíš někde v tom prostoru, který společně vytvářeli, ztratili. A někdy už pak neviděli společnou cestu, což je OK. Jindy se podařilo najít zase společnou cestu, což je taky OK. Ale nepotkal jsem se ještě s tím, že by někdo byl teda ten zlej a někdo druhej měl ten bílej klobouk a byl to vlastně souboj zlejch proti dobrým. Oba dva byli skvělí, oba dva prostě dělali to nejlepší, co uměli, akorát spolu vytvořili situaci, ve které jim vůbec nebylo dobře.
Jo. A to mě tak jako Honzí napadá, že je taky důležitý říct, že, a já si to uvědomuju opravdu jako při práci a spolupráci s klienty dnes a denně, že vytváříme okamžik, tu hodinku, kdy se právě v tom životě zastavíš a nemusíš prožívat vysloveně nějaký muka a problémy, ale ve chvíli, kdy se s někým můžeš zastavit a v bezpečném prostředí si vlastně uvědomit, jako kde já osobně, jo, Terka, žena, máma a tak dále, jako jsem, co mi dává smysl, co je pro mě důležitý, co se mi opakuje, je to funkční, není to funkční. Takže fakt i takhle pragmaticky někdy s citem jako pro sebe a pro tělo a pro to, co prožívám, je fajn se zastavit. A to vlastně v těch spoluprácích děláme taky. A on to není jenom pragmatismus, jo? Ono to je vlastně takový jako větší koloběh, jo? Protože pojďte se na to podívat. Jak říká Honza, setkají se dva lidi a na konci to vypadá, že si záměrně ubližují. Jo? Protože to, co mezi sebou vytváří, je prostě třeba toxické. A tak, že se v tom nedá být, že prostě už z toho utíkají pryč. No jenže, když se jako podíváme na to, co se tam začalo dít a jak to probíhalo, jak to skončilo, tak většinou vysledujeme to, že ti lidé začnou roztáčet nějaký takový kolotoč akcí, prostě svýho jednání, svého mluvení, svých projevů vůči partnerovi, svého cítění a to, jak s ním zacházejí a všech to, jakým způsobem přemýšlejí, tak začnou vlastně roztáčet takový kolotoč, který vede ke špatným věcem. Ty špatné věci na ně tlačí, no a zase je to tlačí k tomu, aby to ještě trochu víc prohloubili, jo, pod tím tlakem těch důsledků a vlastně roztáčí věci, které dopadají hůř a hůř. No a to, co říkala Terka, tak každý z nás má tu možnost se takhle na různých úrovních zastavit, jo, získat někde ten bezpečný prostor, kde prostě to kormidlo otočí, aby z té spirály, která vede dolů a která vytváří peklo a špatné věci, no tak aby to začínal postupně posílat nahoru. Jo, a to může rozhodně udělat u sebe. No a v tom partnerství se k tomu připojí ještě to, že aby jsme se mohli sladit s tím druhým člověkem, no tak tam potřebujeme nějakou dávku pochopení pro toho druhého. Potřebujeme mu naslouchat, potřebujeme tam mít nějaký respekt i v tom, co děláme a jakým způsobem to děláme, takže to je pak takové to, co se k tomu přidává v tom partnerství. Jo? A já bych řekl, že u nás to rozhodně můžeme ovlivnit, u nás se můžeme rozhodnout a ten směr můžeme změnit. No a v tom partnerství můžeme vytvořit prostor na té naší straně, aby se ty věci mohly ubírat tím správným směrem. Jo? A ten partner může udělat to samé. Konec konců vztah není z našeho pohledu nic jiného než součet kvalit těch dvou jednotlivců. Jo, a když si to představíte třeba jako škálu -10 až +10, no tak pokud jeden bude na -3 a druhý na -2 a budou se snažit prostě jako zlepšovat vztah mezi sebou, tak to pořád bude stát za velký kulový s přehazovačkou. Jo. A jediný způsob, jak se to dá posunout, je, že každý se zaměří na sebe a vyroste jako jednotlivec. A pak si představte, že tam máte najednou lidi, kteří jsou jeden +5 a druhý +6. Tak kvalita jejich vztahu je vlastně 4násobně vyšší oproti tomu, jaká byla předtím. Takový hrubý odhad. Hezky řečeno. Honzik statistik. No, já si myslím, že nějaký matematik mě napadne, že tam mám chybu. Ale to je úplně v pohodě. Já jsem to sem plácnul, tak jak to prostě na jazyk přišlo. Říkám si, že jsme možná tady pojmenovali podstatu toho lepší vztahy, lepší život. Na čem stojí a padají opravdové vztahy. A ono to nejde všechno vystihnout v jednom podcastu. Právě proto jsme jich natočili strašnou spoustu. A přidáváme co 14 dnů nový díl. Takže poslouchejte, pokud vás baví to, jak my 4 k tomu přistupujeme. Klidně si vyberte témata, které jsou pro vás důležitý. Nejposlouchanější díly jsou třeba
o závislých vztazích, to je díl číslo 6, tuším, pak Nevěra jako lék, to je tuším díl číslo 11 a mrkněte na názvy, anebo můžete jít od začátku až do konce a poslechnout si to všechno a já věřím, že i to má svoji hodnotu. Zároveň natáčíme taky prémiové díly a Hero Hero, odkaz najdete v popisku herohero.co/opravdový vztah a tam za nějakých 6 € měsíčně dostanete ještě mnohem větší nášup a řadu odpovědí na otázky, které nám průběžně kladete. A pojďte si to užít. Jo? Vztahy jsou nedílná součást našeho života, obrovská součást. A právě proto si dovolíme tvrdit, že když zkvalitníte vztahy, tak zkvalitníte zbytek svého života. No a my uděláme naše maximum pro to, abychom vám pomohli ty vztahy zkvalitnit. Přesně, a to hlavně proto, že nás to baví. Baví a protože to je jako všude kolem nás, jako doma, vztahy s dětmi, v práci. A každá ta žárovčička, která se rozsvítí v nové kvalitě, o kousek, v užitečnější kvalitě se obrovsky pak počítá jako v součtu všech těch žárovčiček a lidí. Takže příjemný poslech, příjemný, který ne vždycky musí být komfortní. My se toho úplně nebojíme, takže někdy to tam solíme v těch dalších dílech, ale to k nám patří, protože, jak už jsme říkali v úvodu, každý z nás tu informaci potřebuje v různé intenzitě a tak se občas pokoušíme s vámi zatřást. Takže pojďte si to užít. A toto jako nikdo neděláme kvůli slávě? A Trápný. tak to taky trochu. No nic, tak si to přeberte po svým a těšíme se v dalším díle. Mějte se krásně. Čau. Naslyšenou. Mějte se. Ahoj. Mějte se fajn. Ahoj.